Takže já jsem si připravil krátkou prezentaci o tom, jak vlastně pracuje ta čistička uvnitř a z čeho se skládá. Takže začal bych tím, že je to vlastně taková třetí generace té obrany. Máme RTBH, FlowSpec, kde je možné zapnout nějaký rate limiting, a ta čistička je vlastně třetí generací, kdy popud pro její vývoj byl, že ty předchozí generace čištění jsou pořád ještě dost hrubé na to, aby odstranili pokud možno co největší část toho nežádoucího provozu. Další motivací pro její vývoj byl, že čističky, vlastně tak ty komerční řešení, jsou poměrně drahé, finančně nákladné, a my máme historicky zkušenost na našem oddělení s vývojem síťových zařízení pro vysokorychlostní sítě a využíváme nějakou hardwareovou akceleraci. A doposud jsme tu hardwareovou akceleraci využívali jenom v pasivním režimu, kdy jsme typicky měřili provoz na té síti, a vlastně takovým přirozenou evolucí bylo přejít i do toho aktivního režimu a nějak ovlivňovat ten provoz, to znamená čistit. No a samozřejmě to vyvíjíme ve spolupráci se síťovým oddělením a snažíme se nějakým způsobem reagovat na ty požadavky, které oni mají, to znamená přizpůsobujeme tu funkcionalitu na míru. Z čeho se vlastně ta čistička skládá? Čistička se skládá z běžného serveru, kdy v tom serveru je obsažena síťová karta, která je ale specifická. Obsahuje na sobě programovatelné hradlové pole a vlastně ta karta je zapojena do PCI Express sběrnice. A vlastně funguje to tak, že provoz přichází do té karty, v tom FPGA je zpracován převážná část toho provozu a jenom ta kontrolní část toho provozu, například SYN pakety nebo vybrané části těch paketů, jsou přeposílány do softwaru. V softwaru se potom provede detekce. A na základě té detekce se rozhodne, co potom se přepošle zase zpátky do hardwaru v podobě pravidel. To znamená, že máme v hardwaru nějakou rychlou datovou cestu, která nám dovoluje s minimální latencí a na plné propustnosti zpracovat ten provoz. A máme nějakou kontrolní cestu, která vlastně funguje v softwaru a je flexibilní a je možné ji programovat a rozšiřovat. Co bylo cílem? Cílem je primárně ochránit konektivitu tak, abychom dostali ten objem na úroveň, kdy už si s tím ta cílová organizace nebo případně ta služba, na kterou se útočí, aby si poradila již sama. Proto se zaměřujeme na útoky hrubou silou, typicky jsou to útoky pomocí odrazu přes využívající protokol UDP a nad ním další protokoly. Ten útok probíhá tak, že útočník z nějakých svých strojů vygeneruje požadavky a ty požadavky směrují typicky na běžné síťové služby, které poskytují právě DNS, NTP a podobně. A ta služba je využita jako reflektor a zároveň zesilovač. To znamená, ten útočník podvrhne u těch požadavků zdrojovou IP adresu. Ta zdrojová IP adresa je podvržena tak, aby vlastně ty požadavky byly potom zaslány na ten cíl, na tu oběť. No a potom, když ta služba odpoví, tak vlastně zesílí ten útok a směruje ho na tu oběť. Zároveň vlastně jsme si říkali, co dalšího by ta čistička mohla umět, a jako další v pořadí se nám jevily TCP SYNFLAT útoky, kde typicky ten útočník už podvrhává tu zdrojovou IP adresu a generuje velké množství spojení a díky tomu zahltí ty prostředky té dané služby toho daného serveru.
No a tady jsem si připravil příklad mitigačních heuristik, které v té čističce používáme. Jednou z těch mitigačních heuristik, kterou používáme na mitigaci amplifikačního útoku, funguje tak, že hlídáme překročení prahu pro chráněné prefixy a pokud dojde k tomu překročení prahu, tak se pak snažíme vybrat takové zdrojové IP adresy, které nejvíce přispěly k tomu útoku. Můžeme ten provoz značně jako omezit, který je potom předmětem toho blokování, takže vytvoříme nějaké klasifikační pravidlo. Například tady máme prefix VUT, zajímá nás protokol UDP a právě zdrojový port 53, to znamená ten odraz byl od nějakého od DNS resolveru a ta mitigace se zapne až v případě, že toho množství tohoto provozu je vyšší než 1 gigabit a cílem je dostat množství toho provozu na 100 megabitů. A na 100 megabitů to dostaneme tak, že vybereme právě ty zdrojové IP adresy, které nejvíce přispěly k překročení toho limitu pravidla. To znamená, ke každému pravidlu sledujeme jednak množství provozu a pak i zdrojové IP adresy. No a snažíme se právě vybrat tolik IP adres, aby jsme dostali ten provoz pod tu požadovanou úroveň. Tady je to znázorněno graficky, když žlutě je naznačen ten nežádoucí provoz, modře ten běžný provoz. A my typicky začínáme blokovat až v případě, že je překročen ten threshold a snažíme se dostat ten provoz na úroveň toho limitu. Děláme to tak, že tady na Xové ose jsou IP adresy a na Yové ose jsou jejich příspěvky k tomu útoku, takže ty IP adresy seřadíme podle příspěvku k tomu útoku a sečteme jejich příspěvky tak, abychom se dostali k nějakému limitu a ty IP adresy, které byly hold nad tím limitem, tak prostě úplně zařízneme. Takže tohle byla jedna heuristika pro vlastně mitigaci amplifikačního útoku a vybral jsem si tady ještě dvě heuristiky, které používáme pro mitigaci SYN útoků. Je potřeba říct, že tyto heuristiky je určitým způsobem možné obcházet, protože jsou to heuristiky. Na druhou stranu mají taky tu výhodu, že jim stačí typicky sledovat pouze jeden směr toho provozu, to znamená ten příchozí, a nepotřebují vidět ty odpovědi od té oběti. A další výhodu, kterou mají, je, že operační systém je schopen si vlastně poradit s těmi heuristikami. To znamená, pokud tam není útočník, ale je tam běžný uživatel a běžný operační systém a socket, tak ten TCP mechanismus se postará o to, že ta heuristika toho uživatele neovlivní. To znamená, on to nepozná, že tam ta heuristika běží. Jak to funguje, například syndrom heuristika? Funguje tak, že od všech uživatelů zahazujeme první syn paket a pustíme pouze druhý syn paket a pak všechny ostatní zase zahazujeme. Předpoklad je, že ten druhý syn paket vlastně byl od toho uživatele poslán díky tomu, že zafungovala retransmise u TCP a prostě ten druhý syn paket se vygeneroval a dostal se k té službě. Služba odpoví a pokud my vidíme ACK paket od uživatele, tak si zapamatujeme, že tady pravděpodobně je skutečný uživatel, neboť tady běží skutečný TCP mechanismus. Typicky útočníci generují jenom SYN pakety, podvrhávají zdrojové IP adresy a vlastně neimplementují celý ten TCP SYN mechanismus, to znamená, nikdy ten ACK od toho útočníka neuvidíme.
Takže to byla jedna heuristika. Samozřejmě je možné nějakým způsobem obejít, to znamená ten útočník v okamžiku, kdy se dozví, že tam běží tato heuristika, tak se pokusí třeba podvrhávat, generovat ty ACK pakety. A proto je potřeba ty heuristiky nějakým způsobem mít v zásobě a měnit je tak, aby ten útočník to měl co nejvíce stížené. Takže tady máme takovou alternativu k té syndrom heuristice, která se jmenuje Reset Cookies, kdy my vlastně na té čističce na základě příchozího SYN paketu vygenerujeme nevalidní SYN ACK odpověď, to znamená vygenerujeme ji za tu oběť a čekáme, že pokud tady je legitimní zase TCP mechanismus, tak čekáme, že resetuje to spojení, neboť obdržel nevalidní SYN ACK paket. A pokud vlastně je tady útočník, typicky ten zase neimplementuje ten TCP mechanismus, nebo podvrhl zdrojovou IP adresu a vlastně ta odpověď vůbec mu nepřišla, takže nevygeneruje ten reset paket a v tom případě my ho nepovolíme. No a pokud tady byl legitimní uživatel, tak ten reset paket povolíme a další SYN pakety už pouštíme vlastně neblokované. Takže to bylo, co se týče heuristik, a teďka jsem si připravil krátkou pár slajdů o tom, kam vidíme, že směřují ty DDoS útoky, jak se vyvíjí. Už i na naší síti jsme typicky viděli útoky ze zneužívající protokol Memcache, kdy dochází k ještě větší amplifikaci než u těch DNS útoků. V reálu jsme viděli opravdu třeba poměr 1:3000, to znamená jeden paket. Na jeden paket se vygenerovalo až 3000 paketů pro odpověď. Dalším směrem je takzvaný carpet bombing, kdy stále se jedná o reflektivní útok, ale místo toho, aby se útočilo na jednu službu, na jeden server, na jednu zdrojovou IP adresu, tak v dané podsíti se útočí plošně. To znamená, pak to je z mnoha zdrojů, z mnoha reflektorů na mnoho cílů a ta detekce je nějakým způsobem stížená a nebude zde fungovat jednak detekce založená, že sleduje nějaké překročení limitů per IP adresu, ale musím sledovat i překročení limitů pro celý prefix a zároveň to blokování typu rate limiting a využívání BGP flowspec tím bude taky stíženo. Další evolucí je využití zranitelnosti, nebo spíš zneužití, ona to není zranitelnost, charakteristiky Simple Service Discovery protokolu, tedy především její implementace na některých zařízeních, kdy vlastně ten SSDP protokol, nebo respektive služba, je zase zneužitá pro odraz a zesílení a některá zařízení se chovají tak, že při té odpovědi vygenerují náhodné číslo zdrojového portu. To znamená, předtím, když jsme viděli od DNS resolveru zdrojový port číslo 53, tak jsme mohli ten provoz hezky klasifikovat a omezit tu mitigaci jenom na toto číslo portu. Ale díky tady této charakteristice už nemůžeme aplikovat specificky to pravidlo, ale zase bychom museli mít pravidla, která jsou vlastně přes všechna čísla portu. Takže pak se špatně vybírá. Tady je takový příklad opravdu, že se to ve skutečnosti i děje. Jak by vlastně mohlo vypadat tohle, že je takové hypotetické, nějaká ještě další evoluce je, že útočník zkombinuje všechny ty vlastnosti. To znamená například si pronajme nějaké servery, a na kterých provede implementaci to, nebo využije Memcached zesílení, ale to Memcached ten server si upraví tak, aby vlastně generoval právě náhodný port v těch odpovědích a vlastně bude to generovat ten útok na
mnoho cílů v dané pocíti. Tak to bude takový nejtěžší útok, který bude velmi těžké mitigovat. Zároveň čekáme, že ty útoky, že ten útočník nějakým způsobem reaguje na tu obranu a vede ten útok přes více směrů, více vektorů. Ten důvod může být ať už právě obejití té obrany, anebo skrytí například nějakého ještě jiného útoku, zneužití třeba nějaké jenom zranitelnosti a proniknutí do té sítě za nějaký DDoS útok. Co se třeba bavíme i s některými výrobci těch DDoS řešení, tak jsme vlastně se dozvěděli, že jsou už i útoky na DDoS ochranu, to znamená, snaží se ti útočníci ten DDoS útok vygenerovat tak, aby například pokud je tam nějaký load balancing, který distribuje ten provoz mezi více serverů, tak aby se lhal a ten provoz byl distribuován třeba na jeden server a tím pádem vyčerpal ty zdroje a znemožnil i pro ostatní provoz potom proudit. Tak, to zkrátím. Jak na to vlastně, na tu evoluci budeme reagovat? Ta analytika, která detekuje ty útoky, tak ideálně by měla začít určovat i typ toho útoku, aby bylo jasné, jaká pravidla a jaký způsob mitigace na ten útok použít. A automatizace, mělo by dojít k automatizaci vytváření mitigačních pravidel, tak aby vlastně je ten síťař měl pokud možno předpřipravené a už jenom klikl použít, případně když už ten útok tam několikrát proběhl, tak vlastně síťový administrátor mohl automatizovat plně tu reakci na ten útok. Dále, aby nedošlo k vyčerpání zdrojů na té čističce, tak ta automatizace by se měla postarat o to vybírat vhodné metody té mitigace tak, aby vlastně čerpala ty zdroje té čističky třeba na 90% a nedošlo k jejímu zahlcení. To znamená třeba snížit úroveň té mitigace na nějakou horší metodu, která ale vlastně nepotřebuje tolik zdrojů. No a samozřejmě reagovat na tu snahu obcházení té obrany, to znamená v okamžiku, kdy vidíme, že ta mitigace nefunguje, nedochází ke snížení, tak aplikovat jiný způsob mitigace, anebo vlastně používat třeba variabilní hash funkce k tomu, aby nedocházelo k vytížení nějakého specifického zdroje. No a v neposlední řadě u některých útoků lze vysledovat, že ti útočníci používají nějaké obecně známé nástroje a dost často vlastně se v těch paketech vyskytují určité řetězce, které jsou specifické pro ty nástroje, takže tam lze třeba i na základě toho, že půjdeme do obsahu toho paketu, tak blokovat ten provoz. Tak děkuji za pozornost a kdyby byly nějaké dotazy, tak jsem tady, anebo po prezentaci.